S narůstajícím využíváním plastových dílů prakticky ve všech odvětvích a stoupajícím tlakem na omezování nákladů a rychlejší uvádění výrobků na trh je význam simulačních nástrojů, poskytujících detailní přehled nad postupem vstřikování plastů větší než do posud. Autodesk Moldflow, součást řešení Autodesku pro digitální prototypování, obsahuje nástroje pro simulace vstřikování plastů k ověřování a optimalizaci plastových dílů, vstřikovacích forem a postupu vstřikování plastů. Autodesk Moldflow pomáhá CAE analytikům, konstruktérům, inženýrům, tvůrcům, forem a specialistům na vstřikování, objevovat, komunikovat a řešit výrobní problémy v počátečním stádiu vývoje výrobku. Mohou tak navrhovat plastové díly a vstřikovací formy s jistotou. Společnosti po celém světě s pomocí aplikací Autodesk Moldflow Advisor a Autodesk Moldflow Insight Simulation omezují závislost na drahých fyzických prototypech, předcházejí možným výrobním vadám a rychleji uvádějí inovativní výrobky na trh. Využívejte nápovědu k nastavení simulace a interpretaci výsledků. Uvidíte, jak změny tloušťky stěn, umístění v toku materiálu a geometrie ovlivňují vyrobitelnost. Určete potenciální vady dílů, například linie svarů, bubliny nebo propadliny a potom přepracujte návrhy, abyste těmto problémům předešli. Simulujte fáze plnění při vstřikování rozstaveného plastu do formy, aby se její dutiny zaplnily jednotně a výsledný výrobek byl kvalitní. Určete vazbu mezi digitálním prototypem a reálnými podmínkami při zpracování s vysokým stupněm přesnosti. Odhalte příčinu potenciálních problémů a definujte nápravná opatření. Snadněji posuzujte různé zvažované materiály a s jistotou pracujte z výsledky simulací. Máte totiž přístup k více než 8,5 druhů komerčních plastů s aktuálními a přesnými údaji o materiálech. Využívejte nejmodernější služby testování plastových materiálů, odborné služby datového seřízení a rozsáhlé databáze materiálů, které nabízí Autodesk Moldflow Plastic Labs. Vytvářejte síť z geometrie těles importovaných z CAD systémů na platformě Parasolid z řešení Autodesk Inventor, KTIA verze 5, pro Engineer a SolidWorks, stejně jako z univerzálních souborů IGIS, ACES a STEP. Ušetřete čas při přípravě modelů na simulace díky podpoře geometrie od tenkostěných dílů až po tlustostěné díly a plná tělesa. Pomůže vám to zvážit různé varianty návrhů a experimentovat s alternativními scénáři. Rychle připravujte výsledky simulací s pomocí automatických nástrojů na tvorbu sestav a snadno komunikujte se zákazníky, dodavateli a členy týmu. S aplikací Autodesk Moreflow Communicator můžete interaktivně vyhodnocovat výsledky simulací s pracovníky výroby, inženýry nákupu, dodavateli a externími zákazníky. Zamezíte tak drahým změnám návrhů a výrobním vadám.